Letní kino v Tišnově opět slouží veřejnosti. Zrekonstruovaný amfiteátr Biografu byl slavnostně otevřen trojicí koncertů. Letní kino bylo zavřené od konce roku 2020 a stavební práce trvaly do července letošního roku. Řemeslníci odstranili staré hlediště a vybudovali nové. Pryč musela i stará promítací kabina. Místo ní stojí dvoupatrová budova. Tvoří zázemí nejen pro promítací stroj, ale i pro venkovní zastřešený bar se skladem a technickou místnost. Změnou prošlo i jeviště před plátnem. Zrekonstruovaný amfiteátr byl slavnostně otevřen 14. srpna. Děti si nedělní odpoledne užili v přední části areálu s kapelou Bombardiák. Díky mnoha slovním vtípkům se nenudili ani rodiče. Aby to nebylo, že ty rodiče jdou na koncert pro děti a vlastně to odtrpějí. To samé, jako když jdou do divadla a trpějí, ale my chceme, aby se bavili taky. A právě proto tam je i spousta fórů pro ty dospělí. A zároveň my k těm dětem přistupujeme jako k normálním lidem, že to není jako tutí mutí. My v podstatě neskoušíme, nemáme zkušenost, že zkoušíme vždycky všechno na lidech, že si to tady před koncertem vyzkoušíme nějakou novou písničku, hnedka ji zahrajeme a zjistíme, jestli funguje nebo ne a co potřebuje udělat. Podvečerní program odstartovala slovenská zpěvačka a herečka Sidy Tobias v doprovodu svých muzikantů. Českému publiku je dobře známá mimo jiné i díky hudebním projektům Michala Horáčka a Petra Habky. Oficiálního otevření letního kina se ujali starosta Tišnova Jiří Dospíšil, místostarosta Karel Souček a ředitel městského kulturního střediska Jan Brdíčko. Došlo i na otevření lahve sektu Šavlí. Dámy a pánové, připijeme na to letní kino. Hodně diváků, hodně povedených akcí. Ať se vám tady líbí. Na prahu toho leta jsem našel kousek Prahy. Vrcholem večera byl koncert hudební legendy Richarda Millera. Vsadil především na známé písně. Najmä teda samozřejmě ty, které chcou počuť, a aj také, které my bychom byli rádi, keby počuli, ale nepoznají jich, lebo jich ještě možná nepočuli. Z posledného alba máme len jednu pesničku z chystaného, které vyjde v oktobri, volá se Čierna labuť, biela vrana. Z toho nehráme zatím žádnou věc. Letní Biograf bude sloužit jak pro účely promítání filmů, tak pro další kulturní akce.